tady to nateká úplně neskutečně rychle. To je zbytečná činnost. Je ty co, nebo jak my kýblujem? Ne, jako teďka jste rychlejší, ale předtím to bylo úplně marné. Můžeš jít ještě čerpat. Myslím, že jsi viděl kopítko. Že? To bylo růžek. Nabírej dál. To bylo růžek. Jak ti tam vůbec spadlo to víko? To nebyl parád.